עכשיו, אוי אוי, טוני מקס, על תמאס, ובלכנו רדע. עד נקס, שיספולו, פולדן ובהב. תגה, ומנפור. אנו, אנו, שפיקי, עוד לא גביה. שמאס הססקט. Stava da spegnere un po' tutto, c'è scenata. Perché? Io. Nel video, c'è tutti meno sviati. Desse tutti pointi. Hai avvincito già nemmeno perché c'è di 103 novanze. To, než jsme začali, tak jsem to zvládl nazbírat. Takže jdeme na to. To zvládneme. Já tomu věřím. Tak jo. Minulý díle si zaběhala Roxy. A dnes si zaběhám já. Max. Tak jo. A, získali jsme rovné kojíky, bonusový. Hop. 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 Hop, hop, hop. Ne, kojíky ne. Koníky se nám ztratili, trošku nevadí. Tak jo. Vidíme. A, bacha na páky. Wow. Dobrý. Přeskočit. Wow. Tak jo. Jsem zpět, jsem musela zavřít ty dveře, tak jo. Pokračujeme. Juhu. Here to go, bachatáci. Hop, ale magnet, ten se hodí. Tak jo. Týdna. Hop. Hop. Podívám se, co máme za kresty. Rilete fakt musím udělat 1500krát. Na jednou. Ok. Pokračujem. Wow. Ne. Hop. Přeskočíme. Jo, rozumím, já jsem týčná zase v parku. Hop. Jinak. Je. No. Minulý video vyběhala Roxy, se vám docela líbilo, tak uvidíme, jestli se vám bude líbit i to moje. Samozřejmě za každý odběr a like budeme moc rádi. Takže pokud teda nemáš co dělat a rád sleduješ naše videa, tak nezapomeň dolů na stránku na YouTube na naši Ariel Game a nezapomeň zadat odběr na chatáci, protože odběr je zdarma a kdo by nechtěl dát odběr, asi tak, no. Každopádně
Mislim se da stavi do sada ovako. Hop. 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 Tak jo, už mám skoro 10, už mám skoro 1000 tu. Ne, 10 000, to by bylo moc krátký na 5 minut, to není možný nahrát za 5 minut. Tak jo, máme skoro 1000. Já doufám, že to zvládnu v tomhle videu. Hele, už máme 1000. Takže ještě 9000. Já ptáci. Zaskočit. Podlíz. Zaskočit. Podjat. Zaskočit. Podjat. Zaskočit. Podjat. Zaskočit. Podjat. Jako mohli by prostě upgradenout tu masené, že ne, protože běhat jenom z města do lesa je nuda. Takže asi takhle. Uvidíme, no. Tak, kukíš, jo, lavička. Každopádně, já doufám, že vám tohle videa líbí. Pokud ano, nezapomeňte na odběr a like. Je další magnet, wow. To je divný, hezké, co mi magnet. Uí, podjedem. A už mám skoro 5 000, jsem měl za havadiny. Takže to je super. Přeskočím na kládu. Tak. To byla Ariana jiná máma. Je to ruší. Tak jo. Vá, zapnívám. Káka. A další kandus, super. Uvidíme, jestli dneska stihneme těch 10 000, no. Bylo by to ale fajn. Tak jo. Já si myslím, že 10 000 by pro nás neměl být problém. Jako coinu nazbírat, myslím. Tak jo, protože už máme skoro 2000, takže jako myslím si, že 10 000 není zase úplně nemožná challenge. Tada, máme 2000 a do toho magnet, super. Celý tisák. Hop, pane, trní. Trní, super, dělá. Trní, dobrý. Pokračujem. Tak jo, každopádně, až získáme všechny pejsky, tak tuhle sérii ukončíme a půjdeme zase na jinou běhací sérii, pokud vás to bude bavit. A samozřejmě nám můžete psát do komentářů, co třeba chcete, aby Ariel vypášila. Což jako, víte co. Hop.
Sozinho, eu sinto bem que na casa, por isso não vou te namorar, não vou lá para ti, gente. Eu acho que já se namorou. Tá, graças, mas graças. E na conta da hoje, eu tenho aqui, bro. Amor de machinha, como eu estou numa cronista, pegou. Você foi, né? Você foi, você foi, você foi. Tá aqui, ó. Toma, olha isso, essa brisa, né? Que eu tenho que sentir, né? Скачи! Доро! Скачи! Доро! Скачи! Подъезд! Скачи! Подъезд! Йоу! Йоу! Ты что, парни? Тогда это серия, пока вам все пойдет до тирады, то тут не сестяны все не пейски. А жена все? Teraz dneska je to hodně skoku. No, dlouho jsem neběhal. Tak jo. Zvláme, jo. Jo. Pardon, tak chvíli ticha, soustředím jsem se, abych nepokazil. No, každopádně uvidíme, kolik z toho série baví, tak nezapomeňte dát like, odběr a nějaký pěkný komentář. A máme 3000! Juhu, oja, hrničky. Páče si hovají, dobrý. Kdo by dával lavičku do prostřed parku? Koník, to se mi nepovedlo. Tak. Juhu, jalo. Hop, přeskočí, hop. Pacha, první. Dobrý, klade. Dobrý. Zvládáme to. Já se paní nevím, jak dlouhý tohle video bude, jo? Ale uvidíme. Uvidíme, jak dlouho nám bude trvat nasbírat těch 10 tisíc. No a každopádně mě může to být nějaký, já nevím. Story time, nebo jak jste se měli. Já tady podívejme, že půjdete dát follow na Instagram, ale já mám jiný, budete ho mít v popisku videa. A taky Ariel by určitě ráda natočila někdy v blížší budoucnosti další app, takže prosím, pište nám do komentářů nějaké otázky, klidně můžete i na Instagram, budete ho mít v popisku. A jakmile jich bude dost, tak natočíme další as. Teda ne my, ale Ariel natočí další as, kde se tu o. Jen tak mezi námi, aby jsem to upřesnil. Jo. Jinak každopádně příští středu. Možná čtvrtek, to ještě uvidíme. Čekejte video z questu na toto a možná i dřív, protože Ariel říká něco o tom, že bude natáčet questy video
Ale tak si píše 14 zpátky nebo na výkladku, tak samozřejmě si píše středovýjde video a pravděpodobně možná, pokud na to Ariel nezapomene, tak si tam něco o tom, že by nás přišla i zítra, protože má pár questíků, jenom pár, nemá jich moc, ale nějaký má, takže by mohla něco natočit, nějaký questíky. Každopádně kvalita bude trošku jiná, protože to budeme hrát přes mobil, ale můžu si říct, že to nechci se ženat. A to se si musí ženat, tak to bude přes mobil hodno. Na palce. Ale to je fajn, já si myslím, že se to se ženat brzo, ale to je fajn. Ještě je fakt zpánování. Teda tady je to samé tady dneska. Kurník. No, přesně to jsem nechtěl, ale nevadí, stane se. Tak jo, máme 22 tisíc, kolik ještě potřebujeme, ještě hodně. Tak jo, pokračujeme. Menší film, ale nevadí, ale použijem vůz. Doufám, že se mi to nevyští. Dobrý, mě nevyštělo. Nechci to teda nepomohlo, ale ok. Tak na 171 tisíc věcí. Super. Tak jo. Jsem to trošku pomalejší, ale snad to nevadí. Já se už rozběhám, nebojte. Tak jo, to jsem se zjevačila, ale jo. Jo, kondus, super. A já jsem pokazil tu čeranči, jo. Ne, nevadí, dáme to ještě tak do... Měl jsem tam tak, já nevím, kolik jsem tam měl. Je 6 tisíc asi, tak dáme 2 tisíce a končíme tohle video. Jsem to tak dostal, že jsem to vlastně pokazil. Ale nic to posrala, teda pokazila. Ale nevadí, my... No, nevadí. Hlavně je, že jsem přišel zaběhat. Tak jo, zkusíme nazbírat 2000 coinů. A až jdu mít 2000 coinů, teď končím ve běhu. Tak to ukončíme. Tak jo. A máme 500 coinů. Tak ještě chvíli. 1500, a to by nemělo být tak těžký. Protože do 1000 se dostaneme rychle a pak už jenom jedna 1000 a bude to. Tak asi tak. No. Hopi. No, skoro už máme 600. Takže se pomalu, ale jistě blížíme k 1000. A musím být hodně pomalu.
Raquel. Opa. Clara. Sim. Tá. Clara. Clara. Imagina aqui. Clara. Clara. Peraí que eu sou uma Clara. Você tem como olhar. Eu quero estar vindo assim na Clara. Não. Meu aqui. Я создал мужчине от узлами. Как не это бурата? Как не надо тысяч спайну? Так. Так, что нас не надо дальше. Další tisíc a ukončíme video. A možná to žádné ještě potom na time boostu. Ne, já jsem to nechci. Tadá, máme tisíc coinů. Dobrá. Takže... Nahoru, dolů, nahoru, dolů. Tak jo. Každopádně samozřejmě, pokud máte nápady na nějaký téma, o kterém bychom v těchto těch běhacích videích mohli mluvit, tak se nemajte a hoďte ho do komentářů. Protože mluvit takhle spěku o úplnej kovadinách asi nikomu zajímat nebude, takže samozřejmě, když chcete další běhací video tady s námi, tak dejte do komentářů nějaký nápad, nějaké téma, na které vidíme tohle těch běhacích videí, co mohli vyjádřit. Jo? Ok. Doufám, že jste to pochopili. Ne, já jsem si magnet, nevadí. Podnik, mě to dneska nejde. Uiii, skvůj zapká. Podpatě, já první. Vláda, první, první. Čo si? První. Dobrý, tak to dáme ruce dobře. Chopi, to první je hrozný. To je asi nejhorší věc tady z toho všeho. Tak a blížíme se k 2000. Takže za chvíli ukončím video. To zvládne. Tak jo, hoďte, jak to bude. No doufám, že se na to nedostane. Ne, hoďte jsme na hlavní město, tak jo. Tak jo. Právě jsme vyběhli ještě do města. Tak já to nesnáším, to město. Mám radši ten park. Hop. Tak si to bude. Tak jo. Poslední pár minutí.
Non ho capito perché c'è un magnetico, perché non è... È proprio questo tipo di cosa di arrivare in una gara, perché trovo che non è finita. Capio. Che sono? E che cacò? Ah, mi è tornato in Svizzera, che io sto per la Spagna. Tacchio. Tarito, quanciu. Niente, se hai schi. Ora ci vediamo. Ahoy!